prosím vás, slyšíte mě dobře? Jo! Tady vepředu to předpokládám. Vy vzadu slyšíte mě dobře? Jo! Tak říkej mnou, předník se nechám. Jo? Vy, pán mě taky slyší? No jestli mě slyšíte vy, tak je to super. Tak je to asi dobrý. Já zkusím, jestli nebudu hlízdat. Hlízdám. Hlízdám, nehlízdám. Je to dobrý. Tak, moment. Jo, já si ještě naládu balonky. Takhle, ty jsou důležitý. Tak. Vidíte? Sedíte všichni? Dáme ho všichni spojí. Tak si sedíte. Ty nechceš? Oni za tebou nevidějí, víš? Fakt, asi budeš muset sedět. No, vydržíš chvilku sedět. Když tak potles, klidně. Tak, prosím vás, ještě než to začne, tak já vždycky na začátku dělám reklamu, jo? Máte rádi reklamu? A počkat, ne, budeme muset hlasovat, pozor. Kdo má rád reklamu, zvedněte ruku. V první řadě jsem vždycky. Dobrý, kdo nesnáší reklamu úplně? No, někdo tady takovej teda taky je, jo, tak ti, co nesnášejí reklamu, ty musím zklamat, reklama bude, jo, ne, reklamu musím udělat, protože show business bez reklamy se milé děti dělat nedá, jo, takže reklama bude, nebojte se, já úplně ten největší kravál teda vynechám, kvůli těm, co to nesnáší, tak, ne, no, už mi to padá, ještě, že to ještě nezačalo. Dobrý, podepři to. Je to tady hrbatý. Tak, ne, tenhle kravál nebude, tamhle ten možná ještě jo. Jo, ale udám tohle, to je kvalita, to se vám bude líbit. Teda nejvíce to bude líbit těm, co si ucpou uši, prosím vás. Jo, ucpat uši, hezky prst do ucha. Já udělám, prosím vás, napřed zkoušku. Kdyby to bylo nějaký úplně moc hrozný, řekněte, já se na to vykašlu. Teda, budu večer plakat, ale tak pozor, budu hrát takhle, to bude lepší, dáme na paní, jo, ucpěte si, ucpěte, zkouška, pozor, já třeba možná ani nic nevyloudím, jo, to je teda taky možný, no, ale když jo, tak to bude devastující, fakt, tak pozor, ne, nenašiju to do vás, jo, nebojte, zvednu to, nej. Takže zkoušíme a přežijete to? Jo, dobrá, i pejskou se to líbí, držte ho pevně. No, takže pozor, jedeme na ostro, ucpěte hloubš, bacha, jedu. A. Reklamu a teď, jestli tomuhle tleskáte, tak to s váma bude dobrý pořízení. Tak pozor, ještě udělám ještě jednu reklamu, když vás to baví. Poslední. Pozor, takhle. Hej, hola, hejso, lidičkové, lidičky, dětičkové, dětičky. Představení kejklířské, žonglérské, jokulátorské se začíná tady. To je ten kravál. Jestli sem chcete jít, tak jdete skoro pozdě, bo se sem skoro nevejdete. No, tak konec reklamy, jdeme na to. Takhle. Rozeběřu to. A. Tohle balón. Počkej, stoj! Ten se bude hodit. Tak. Tak, už. Elevač, ještě ne. To ještě nevíte čemu, jo, vydržte ještě. Velmi vážené publikum, já vám přeji krásné a příjemné odpoledne ve jméno lidičky Vojta Novitorio. Jsem prosím vás žonglérus, jokulátorus. Netleskejte ještě, chovejte si to na později. Luk
umění žonglérské jsem, prosím, studoval až v daleké Itálii a teď bych vám s dovolením kus něho tady předvedl, jestli teda chcete. No, jsou tři, čtyři, jo, několikrát jeden stačí, v tom případě můžeme začít. A já bych zahájil, prosím vás, úplně od začátku. Začátek mám zde. Velevážené publikum, žongláry a la maestro Gianni, vecty Itálie, žongláry Baloni Uno. Velevážené publikum, Baloni Uno, vypadá takhle, a opa. Teď jste měli tleskat třeba jako, ne, děkuju, nemusíte už teď, jenom když budete sami chtít. Jo, to byl prosím rok tvrdé práce tady to, jo. Teď pozor, ne, jedeme dál. Velevážené publikum, teď prosím žongláry Baloni Duo. Lidičky, Baloni Duo, vypadá takhle a opa. Jo, děkuji, 2 roky tvrdé práce. No, a teď velevážené publikum, pozor, žongláry Baloni Tre. Nejprve Baloni Duo. A potom, velevážené publikum, žongláry, baloni, tre. Ano? Takhle? Nebo takto? No? Teď prosím numero, la družica, vypadá takhle, no? Nebo třeba, nebo mi to upadlo, nebo třeba. Takhle, opa, takto, a takhle. Okay. 2 roky tvrdé práce. No. A je to myslo. Možná, že budeme pokračovat, nebojte se, 15, 16 klidně. Ale teď bych zařadil jedno speciální numero. Velevážené publikum, speciální numero. Numero, řekl bych, typické italské numero to je. No. Řekl bych, takové delikatézní a šmakézní. No, protože, no, já jsem dneska ještě neobědoval, nevím jak vy. No. My Italové muzikáme žongláry jabkáry. Žongláry jabkáry, někdy tež, prosím vás, zvané la amare mangiare. No, kecám trošku, víc, promiň. Jo, ne, velevážené, já jsem obědval, no, já se přiznám. Jo, ale malinko. No. Počkat, ještě to odjistím. Jo, takhle. Jeď opatrně. Jo, přeš, je to pak leze do zubů. Jo, tak pozor, sledujte. Žongláry jabkáry, amare, vypadá si takhle. Nejprve Baloni Duo, potom už nebude Baloni, ale bude jabkáry, jabkáry tre, takhle to bylo, že jo, takhle, jo, to vzíca, to byla asi takhle, jo, a teď dlouhá má, mám to, pardon, ne, já si to srovnám, to bude dobrý, počkej, no, jo, dobrý, jo, teď dlouhám, počka, to ještě není ono, moment, teď, nebo jo? Ne, taky ne. Teda ale... No, stoj! Teď! Jo, teď! Pardon, potem smudlo. No. Ne, teď to klapne. Pozor, lahamáry, manžáry. Jo, to je ono. Teď to přijde. Ale... A... Hop! No, ne. Ne, to byla zkouška jenom. Já vím, že mi to spadlo porád. Ne, to byla zkouška, teď to teprve přijde. Pozor, teď, jo? Pozor. Ale! A! Hop! No. Ne, to byla druhá zkouška asi. Jo, to... Ne. Neodcházejte, teď to klapne určitě. Jo, teď nebo nikdy. Jo, teď. Pozor. Ale, no, ale, a, počkejte, no to je ono, no jasně, hele, takhle, no, pardon. Je, fuj, ble. Pardon, bestia. Be.
Ne, nezlobte se na mě, velmi vážené publikum. Ale, tohle my Italové nemůžeme takhle nechat. To by... Počkejte. Aha, to šlo. Velmi vážené publikum, pozor, teď přijde numero. Super, speciální, grandioso. Ano, žongláre, jabkáre, aha, šmikáre. Jo? Teď tady v té první řadě si dejte bacha. Protože šmikáre, podkrkáre, to je někdy hned. No, takže pořádně nasadit čepice. Jabkáre, kdo nemá čepice? Dá si tam ruce, nebo já nevím, sedněte si na hlavu. Jo? Ne, dělejte to! Ne, žongláre, jabkáre, šmikáre. Vypadá takhle. A... Soma. Jo? La kudla, la jabko, la baloni. La kudla, la jabko, la baloni. A teď, vážené publikum, pozor! A... Super. Jo. Nežád moje. Ne, viděli jste to? Takhle krásně na půl se mi to už dlouho nepovedlo. Jo? To byste dali za takovouhle půlku, teda za takovouhle půlku. Jo? Jo, já to beru. Nelevážené republikum, tohle bylo prosím žonglády a vkáry. Ale jak to bylo docela? Dal by si někdo? Jo, já vám ho dám a budu mít umomký průšvih. Ne, s ním si ho sám. Jo, nelevážené republikum, žonglády a vkáry, švikáry pro mě. Jo, a ba... Hele, baloni, budem pokračovat. Pozor, nelevážené publikum, žongláre, baloni, quattro. Lidičky, 4 roky, tvrdé práce. Sledujte, 4 roky jsem dřel, takhle to dopadlo. Len, 4 roky. Sledujte. 4, 3, 4. Nemůžete 4 roky vynechat. 4 roky, takhle a takto. Takhle. Nebo takto. Cože? Já jsem teď 4. rok byl hodně nemocnej, no. Já jsem na to vlastně jenom zapomněl říct. No, to je italská žonglérská specialita. Baloni, spagety. Co? Teda špagáty! Co to tady moc nechytá, no? Tak počkejte! Sledujte! Předvedu takhle se žonglé baloní quattro u nás doma v Itálii. Sleduj! Pozor! Baloní quattro! Baloní špagety! No, teda špagáty. Vidíte? My Italové by jsme v pohodě. Jo? Takhle. To jsem přehrál! Já ty ještě možná radši přeskočím. No, že bychom šli rovnou na 5. No, jasně, teda baloni činkve. Ovšem k tomuhle numeru bych potřeboval nějakou signoru. Signoru sympatiku. Moment, děvčata, promiňte. Pojď sem, příteli. Ty jsi mě neslyšel, co jsem říkal? Pojď sem, že potřebuji signoru. Tady jsem se postavil, tam se podívej. Signoru potřebuju. To je holka, člověče. Co? Nebo jdeš do toho? Jo? Myslíš si, že zvládneš to, co ženská? Je to drsoň. Normálně, na začátku my se signorou sympatii to my se líbáme. Jo, to je blbost, to vynecháme. Jo? Potom, úplně všechno s ní si nemůžeš. Jo? Potom já signorovi vezmu jeho pravou ruku, je to ta šikovnější, jo, tahle šikovnější, jak se jmenuje? Tadeáš, prosím tě, do té šikovnější ruky, já jsem Vojtěch, do té šikovnější ruky, tu mi tady nechej, bych ti já takhle, ti vložím, prosím tě, zde tento balón. A signor, sympatico, asistente, mi takovýmto obloukem ten balón vrhne zde sem do té dopadě. Kapíš to, signore? Kapíš to, uvidíte. Jo, takže. Je, ještě jedna na nohy. Jo. Až řekni, ale hop, vrhneš. Jo. Balón vrhneš, jo. Takže pozor.
na mě se hrnout nemůžeš, nejsi signora. Tak pozor, to ani ta signora to nedělá. No, takže, concentratium. Házet sem. Signora, signore, ilá, hop. Si, si, prima, primissima, uno perfetto. Dobrý, na poprvé to dám. No, ale teď, bacha. Teď, signora, teď si ho musíte vzít, teď, signora, si ho musí vzít zpátky. No, ale ho nemůžu, já tomu dlouho nevdržím. Signore, ber. Ten červen, ty brdo, teď mi upadl. To počkej, ne. To neplatí ještě jednou. No, musíš ho vzít za jízdy. Já ti pomůžu. Jo, červený, ber ho. Jo, ber ho. Má ho. Leskej se. No. Takhle se klání, to se tak dělá. To si dvory dělají. Jo, lidi tleskají hodně, počkej, velký jízdci. Jo, ne. Zase se líbí. Líbáme, to je blbost. Jo, děkuju ti, příteli. Natleskejte mu ještě na cestu. A tak. No. A dokázal, co ženská. A velevážené publikum, já bych se teď možná pokusil, lidičky, žongláre baloni cinque, už bez signora, sympatíko, tady až je, třeba je to bez něj taky. Lidi, balonu pět, vypadá si takhle, a takhle teda ne ještě, jo, těch, to jsou jenom tři, těch pět to bude jenom chvilička. Tak abyste to vůbec postřeli, tak já vám pak řeknu. No, dneska jsem tak šikovnej, že to možná ani nepostřelíte. No, tak fakt dávejte pozor. No, tak pozor. Teda pozor. A tohle už tady bylo, že jo? No, tohle. Teď bude vážené publikum. Pozor, jo. No, teď. Teď ještě ne. Moment. A... no. Počkejte, přidám. Bacha, nepřidám, ztratil jsem balón. Je, jo, tady je. Je to ještě přídavek? Nebo se to postřehli všichni? Dobře, tak já udám ten konec akorát. Jo, bacha. Takhle, jo, a. Tady vážené publikum. Takhle bychom mohli pokračovat třeba do 15. Nebo do 16 balónů. Ale to by vás určitě nebavilo. Jo. To jsou... Nebavilo by vás to. Jestli vás by to bavilo, tak mě teda rozhodně ne, teda no. Ne, to... To jsou balony furt dokola. Já tady mám lidičky něco lepšího. Velevážené publiku. Ve svém kabinetu létajících úžasností mám několik speciálních instrumentů. A první instrument, prosím vás, je zde. Jo. Tady se někteří pochystávají. Proč nám ten strejda ukazuje takový starý odrvaný kost? No, tak. Za prvé, nejsem žádný strejda. No, za druhé, to koště trošku odrvaný je, to je pravda. No, ale pozor, není obyčejný. Já jsem velevážené publikum totiž toto koště zdědil po mé prababě. Moje prababa to byla stará komediantská čarodějnice. Ona, ne, ona na něm nelítala, to teda ne, no, ona, pardon, teda. Ne, moje prabába toto koště naučila zametat samo. Předvedu vám já. Sleduj. Prabába uchopila, prosím, takto speciální hůlku kouzelnou magicí. A sledujte, takhle, abraka, kabra. No, já nejsem tak stará, šikovná čarodějnice, nejsem. Počkej. No, to je jedno, já tady mám ale tu volnou ruku. Já bych si na začátek, nebo jenom na začátek, na chvilku bych si vzal tu magickou jedinečnou hůlku dvě. Jo, a vy teď sledujte, jak to koště začne samo, nebo to dá skoro samo. Aha, ale takhle nějak zametat. Jo, vidíte to? Co? Kdyby tam vzadu jste to neviděli, paní, jde to třeba i takhle. Jo, nebo jo. Nebo takto, pozor, hele, vá. Jo. Teď si představte, že já jsem třeba kredent. No, to vím, divná představa. No, ale bába občas potřeba zamíst pod kredencem lidi. Tomu, prosím vás, potom takhle nějak zvedala nožičky tomu kredenci jako. Jo, občas musela za kredent. To vypadalo asi takhle.
Ah, to mě vždycky strašně bolí v zádech. Protože jsem trošku starožitný nábytek, teda. Teď bacha, za kredenc, pod kredenc, před kredenc. To bylo skoro přes kredenc, teď. To mohlo být po porculánu, liči. Jo. Počka, ne. Já jsem ale říkal, že vám je stačila jenom jedna ulčička. To potom vypadalo asi takhle. Nebo takto. A na závěr mám jenom nejoblíbenější numero. Ona mu říkala Lavrpůla. Vypadalo asi takhle. A s tím ta moje bába vymetala ty gotický oblouky. No, až to byla taky starší paní. Tak pozor, brzdím. A takhle. Koště po pravávě. Teď bych tady měl jedno numero. Lidičky, opravdu speciální. Babička byla čarodejnice. Máte rádi kouzelníky, děcka? Super. V tom případě byl váš republikum numero magické. Jo. Já teda nejsem bůh ví, jaký kouzelník. Jo. Ale dělám to rád. Tak teď pozor. Všichni se soustřeďte na tuto paži. Tam se uskuteční numero magické. Pozor. A. Patlála, patlála. Soustředí. Patlála, paprťála. Pozor. Patlála. A teď. Co? Co? No ne, počkejte! Ne, ze soucitu nemusíte. Jo, trošičku, no, kdo to poznal? Ne, počkejte! Ne, lepší, kdo to nepoznal asi. Kdo to nepoznal? Jo, vy jste oba dva? Taky, tak to jste možná trošku zdřímli. Nebo byste, řekni mamce doma, že na oční bys potřeboval. Jo, ne, nebo jste na mě hodný, to spíš to bude to. No, hodný, mamko, dobrý je to, oni budou hodný. Jo, ne, já jsem říkal, promiň, ne, že nejsem bůh jaký kuchář, ale když se mi to, teda kuchář, ne, kouzelník, že jo, kuchař. Počkat, kuchař. Ale to by možná, víte co, já bych možná místo toho čarování třeba vařil, co? Jo, jasně, to bude, to je skoro to samý. Ženy, italský kuchař, paní, to bude krása. Jo, sledujte, já si takhle prostřu. Elegantně po italsku. Vařit, já ji tady někde mám. Budem vařit takhle elegantně na pánvičce. Podívejte, po italsku na pánvi. Pod pánem se dává, co? Palačinky pod pánem. Ne, divný. Ne, pod pánem se dává normálně sporák. Ten se mi tam nevešel, takže mám oheň takovejhle elegantní italský. Kapesní. Ten si dáme pod pánem. A na pánev, velmi vážený publikum, úplně elegantní, ty prďo. No jo, ještě jedno vajíčko, ty prďo. Ale letělo pěkně, ne, co? Počkejte, zkusím ještě. Takhle, pozor, poletí vejš, sedněte si, všichni sednou, ať máte stejnou šanci utíkat. No, pozor, letí vejš. A, up, up. To bylo níž? Počkejte. Co kdybych já to vzal takhle? Že bych vzal to vejce? Co? To je super, to si doma zkuste, fakt je to dobrý. No? Tak pozor, napřed bude zkouška. Pozor, zkouším! A juhu, pic. Jo, to by šlo, že jo? No? No mám to v ruce, protože to byla zkouška. To já nemůžu doslákat rovnou. Jo? Ne, počkej, ne, víš to. Víte co, ještě bude jedna zkouška. Uděláme to elegantně. Pozor, zkouška po druhé. Zkouška a juhu, pic. Takhle to uděláme. To bude krása. Tak pozor. Teď jedeme na ostro. Teď soustřeďte se.
teď. A radši ne. Ne. Ne, klid, nebojte se, o nic nepřijdete. Akorát, uděláme to akorát trošku jinak. Slívka se s tím dělá. Jinak to uděláme. Děcka, máte někdo z vás hlad? Kolik? Ne. Nebo takhle, pomůže mi někdo vás, vy? To je lepší otázka. Tak třeba ty, pojď sem. Už mám. Jak se jmenuješ? Ema, pojď sem, Emo, tady za mnou. Tady se otoč. Emo, umíš vařit? Tak říkej mnou. Emo, umíš vařit? Jo, Emo, a je pravdomluvná navíc. Super, takže mi pomůžeš. Emo, prosím tě, postav se tamhle v té troubě. Jo, tohle, Emo, mě podrž. Jo. A teď! Co se stalo? Co se sem? Vy to má v ruce. Ne, počkej. Půjč mi to ještě, tak je to možný. Emo, tamhle se podívej a tohle mě prosím tě podrž, jo? Půjč mi to ještě jednou! To nedělej to! Tamhle si stoupni, tohle mě prosím tě! Co to je za materiál? Tady... Emo! Ne, sedněte si, protože se tady rozbilo vajíčko, no! Emo ho nechytila! Až na třetí pokus. Ne, promiň, nebuď naštvaná. No, teď co? Ne, nic se neděje. My máme vajec dost. Doufám, že jsou stejně kvalitní. Jo? Ne, podívejte. Tadyhle mám jedno. Už si ho radši podržím sám teda, jo? Když jsme dva? Emo, pojďmej. Klidně, vezmu ještě jedno. Jo? A než začneme vařit, lidičky, sledujte. Italové tomu říkáme žongláry vajcáry. Sledujte. Žongláry vajcáry vypadá takhle. Nebo třeba takto. A sledujte, letí vej. A vyč. Ty brdo. Pozor, letí ještě vej. A vy. To bylo níž zase. Dobře, teď letí nejvej. Sledujte. Teď. Emo, sleduj. Teď letí úplně, ale úplně nejvej. Teď letí. Už si bylo z gumový slípky, nebo co, no. Emo, nejak nenápadně ho schovej, prosím tě, no. Fakt se nerozbilo. Ne, my to... Co? Nenápadně ho schovej, prosím tě. Ne do kapsy, tam do té nůše, jo. Nenápadně. Jo, ať se nerozbije. Nerozbilo se? Ne, dobře. Ne, my tady máme prosím vás ještě jedno vejce. To je pravý, to mě věříte, že jo? Nevěříte, že jo? Dobře, tak pozor. Těm, co nevěří, těm to tady teď dokážem, protože my jdem teď na to vaření. Ale teď bych potřeboval, jestli tady někdo z vás nemá to. Oheň, trošku říct. Tak dej ruku dolů. Jo, teď se ukáže tu vtechní. Jo? Má tady někdo oheň? Nikdo, ani tátové? Tak mamky většinou paní vy máte. Tak proč se necháte takovou překotávat? Nějaký dítě. Většinou ani neví. Jo, tak Emo, mám oheň? Super, hořím, jo? Nehořím! Třeba to nějak špatně funguje, paní. Dobrý, jo? Ne, počkejte. Tady máte, děkuju. Nemáte za co? Jo, já děkuju, teda nemáte, jo. Ne, Emo, jdeme na vaření. Jo, velevážené republikum, numero kukařské, vypadá takhle. Jsi připravena, Emo? Udrž ti dál, připravena. Pozor. A... Jo. La vajco, la panva, la fakla. Jo. Dávaj to na parva na fakla a teď velevážené publikum, pozor! Yeah. A... Pic! Jo! A je tam! Jo! A teď to vejce, takhle! Krásně! To bych si ale úplně... Ne. To je... Emo?
tam je mamka. Mamko, Ema pomáhá, je to dobrý. Teď jde vařit. Emo, to bude práce pro tebe. Pojď sem, podívej. Tady si podrž si tu pánvičku. Jo, opatrně. Já ti udělám tady ohniště. Podívej se. Takhle ohniště. A peč. No ne, tak blízko nechoď. Neblázni, stačí, když upečeš to vajíčko. Tady fakt dneska to triko blafne to hned, jo? Mamka bude skákat do rybníka a zachraňovat. Mamko, hlídejte si ji tady, jo? Já? Co já? Emo, nechoď tak blízko mě zkoušet dál. Jo, fakt. Ono nám to bude chvíličku lidičky trvat. Ale než se to vejce upeče, tak já by... Počkej, já už tady mám jenom tohle. No, jeden speciální instrument. Emo, není to ještě už hotový? Ještě není to už hotový. No, dobře. Jeden speciální instrument. Ten jsem dneska chtěl úplně vynechat třeba. Chcete ho vidět? Dobře. Toto je speciální problematický nůž německého typu. Já si vám nebudu vysvětlovat, proč tomu říkám tak jiné. Teď si fakt sedněte. Protože to bude lepší, když budete sedět. Jo, aspoň nebudete moc padat. Jo? Pro větší. Emo, ještě to není. Dobře, tak vám předvedu, k čemu ten instrument je. Teď si dejte bacha i v druhých řadách, protože se s tím dělá asi tohle. Ještě to není. Není, jo. Asi tohle se s tím dělá. Pozor. A. Jo. Ba! Ne, ne, neboj se! Stačí, že já se bojím. Ne, ono o nic nejde, kurzy, to zatr... Ještě to není. Není. Jo. Dobře, předvedu. Takhle, sledujte, jde to třeba i takhle. Nebo takto. Furt to ještě není? Není, jo. Pozor, chlapi, sledujte, tohle je hodně nebezpečný. No, papa. Tady většinou ženský se smějou, ale chlapi to chápou. Dobrý, ještě nic. No, ty prďo, tak ještě tři. Tohle je ještě nebezpečnější. Pozor. Tady je nejtěžší vystoupit. Jo, dobrý. Jo. Pozor, tohle numero, tomuhle numeru říkám ledvina. Sledujte ledvina, jak vypadá takhle. Jedna ledvina, druhá ledvina, tři. Stačí, ještě furt nic. Co? Teď mi to upadlo. Ještě chcete přidat? Děkuju. Počkejte, tohle numero jsem přivezla z Japonska. Říkám mu La Samurai. Sledujte, La Samurai vypadá takhle, sedni si chlapečku. Vypadá, nechceš? Dobře, dobře, tak si stůj. Vypadá takhle a hodíme. Jo, tohle z Japonska, Japonci jsou blázni. No, bacha, brzdím. Emo, ještě nic. Už jo. Dobře, závěrečné numero. Úplně nejnebezpečnější. Kdybych po tomhle numeru odcházel, asi se nebudu ani klanět. Tak vy zatleskáte a skončíme trošku dřív, než jsem myslel. Jo, netleskejte, třeba to dopadne dobře. Pozor. Závěrečné numero. Pozor. A... Šupa. Jo. Teď... Dobrý je to. Dopadlo to dobře. Jo. Tak, Enčo. Čo, že se s to s tím vajíčkem udělala? Pojď sem. Potřebuju. Pane, nějakýho chlapa, pane, pruhovanej, půjď mi tačku chvilku, na chvilku, prosím tě. Jo, jsi velká, ty to zvládneš. Ale tohle si fakt ještě nikdy neviděla. Jo, pane, ne, tohle mě prosím vás podržte, opatrně. Jo, je to ostrý. Jo, vy jste s tím dál. Emo, pojď mi to, pojď. Pojď mi to, pánvičku. Levážené publikum, sedněte si, jinak to neuvidíte. Ema je nejlepší opékačka vajíc, jakou jsem kdy potkal. Já jsem jí dal vajíčko a podívejte, ona z něj upekla takhle slípku. Ještě má trošičku šišatou. A je to dobrý. Jo. Ticho. Ticho. Je gumová. To je stýr z toho gumovýho vajíčka, tak už tomu rozumím. Jo, zatleskejte mě, prosím vás. Emo, myslím si, máte šikovnou holku, já jí dám dárek. Jo, tady, Emčo, mám pro tebe, když jsi tak šikovná, vajíčko. Jo,
Když si ho dáš do kapsy, bude mít mamka radost. Jo? Hele, už skáče do vody. Ne, nedávej si ho do kapsy. Ne, nebojte se, to byla sranda. Já dělám takový průzkum, zjistil jsem, že se děcka dělí do tří kategorií. Ty šikovný, ty hodný, MČ hodná, si to vajíčko by tam nikdy nedala. Pak mají mamku tak rádi, protože má mamku ráda, že to vajíčko by si tam teda nikdy dali, to je ta první kategorie. Ale nejhorší jsou ti, co říkají, kvůli mamce, pojďte jo, jasně. Hlavně si děcka zapamatujte, neposlouchat cizí strejdy. No, Emo, já ti děkuju, že jsi se mnou, vajíčka ti udělá mamka večeři. No? A jdeme pokračovat dál ještě. Jo? Dobře. Ne, uklidním teda ty, co už je to nebaví. Bude závěrečné numero. Tamhle stojí nějaký pán. Jo, tak. Ne, ten by se hodil. A ještě bych to udělal. Třeba tamhle ten pán. Pane, mohli jste zvednout ruku takhle? Takhle mě vydešte. Tady vážený publikum. Jo. Přichází závěrečné numero. Všichni si sedněte, teď to bude lítat. Při tomhle numeru závěrečném budem prosím žonglovat. Jste na tomto vehiklu před třemi zapálenými pochodněmi. A v tomhle numeru já lidi obvykle potřebuji jednoho dobrovolníka. Děcka, hlásíte se pozdě. Támhle ten chlap se hlásí nejde. Fakt byl úplně první. Pane, pojďte, zvítězil jste. Musíte být hvítější v životě. No. Ne, zatleskejte mu, pán. Ne, já potřebuji někoho silnýho. Chlapi, no, vás taky potřebuji, už tady zůstaňte. Jo, potřebuji dva dobrovolníky, tak jsem to myslel. Pojďte jeden sem, druhý sem. Takhle, super, bruhatý, parád. No, uklidím si tady tenhle, ne? No. Chlapi, co bych od... Ne, chlapřáci, nebudem, uděláme to takhle. Co bych od vás potřeboval? Já jsem Vojtěch, Jakub. Vojtěch. Jirka. Jirko to je Jakub. Jakube to je Jirka. Vojtěch. Jo. Jakub, Jirka. Kdybych náhodou to chlapi neudržel, Pepa, Pepa. Jo. Vojtěch to potřeba dlouho vždycky. Jo, Jakube, Jirko. Co bych potřeboval? Jestli byste mohli tu ruku ještě jednou... Já vím, že to už jednou byl trošičku problém. Ale já to teď vysvětlím všechno dopředu. Kdybyste ji zvedli, teď vám všechno, všechno budete vidět. Vy jste na ní takhle... Super. Takhle předem to lidi, když se já bych totiž potřeboval, chlapi, kdybyste mě teď tady přede všema přísahali, jo, že, ne, budete to vědět, kdybyste mě přísahali, že to, co vám dám do rukou, že nikdy nepustíte. Jo, a do klidu můj. Do rukou vám, chlapi, dám jenom svůj vlastní život. Jo, co je vám nějakého chlapi dělat? Jo, už přísá, je radostně. Fotíte to? Jo, někdo to tam mít bude, kvůli pojišťovně bude to. Jo, chlapi, ruce dolů, jdeme na nohy. Jakube. Nohu potřebuji, tvoji pravou nohu, teď tady jsem. Super, levá dozadu, sandály jsou výhodný. Jo? Tvoji, Jirko, bych potřeboval sem, taky holá noha. Jo, protože mezi ty nohy, chlapi, já bych si takhle s dovolením zaparknul ten vehikl. Vy budete těma v podstatě holejma nohama teda brzdit, a to je věčíci. A tady nahoře bych potřeboval ty ruce. Obě čtyři. Jo, to bych měl sem. Jo? Protože chlapi, teď, pozor, lidičky, teď to bude vypadat tak. Já se takhle ze zadu rozběhnu. Přeskočím přes... Blbost. Oběhnu ten trakář, no, a pozor, takhle ze zadu vyskočím... Vyskočil bych hoši na to sedlo potom, jo. Ještě jsme to zkusili, to je... Jo, ne, ona to chlapi, bude setinka vteřinky. Ten okamžik musíte zatnout, abyste ten náraz zachytili. Pak, ne, já vám věřím. Jo, vy tady děcka taky musíte dávat bacha. Bude to frkeč, abyste to neprošvihli. Pak si sedněte v těchno, uvidíte. Jo, jestli to chcete fotit. Jo, pane, musíte mi přiložit, no, jinak nezachytíte. Jo, já teda doufám, že chlapi zachytí. Jo, jestli chlapi ne, tak první řada docela určitě. Jo, ne, oni to dají, já jim věřím. Chlapi, pozor, jdeme na to. Odpočítávám. 3, 2, 1 a akce. A teď pevně hoši. Pevně, zabe. Kubo, nesmíj se, to tě vysiluje. Počkej, bacha. A
přeskočím. Stíháte to? Bacha, sklidním se. Hlavně brzda. Je to důležitá brzda. Jo, přeskočím. Pozor, držíte to. Super. Ten tam. Je, teď mi to dejte pod zadek. Jo, je to tam. Prosku dozadu, dozadu, dozadu. Jo, a teď na Kubu. Ne, no, na Kubu, na Kubu. Jo, dobrý, je to všechno nervéž. Jo, jste pohodil si. Úplně jo. Ne, takhle. Kubo, můžu takhle na hlavu. Nemáš to nagelovaný, těla. Brud, se uvidíme. Tohle jich se to máme všichni, tak chlopat. Já jsem se tohle popíchal, tak se nečítám. Jo. Jirko, a ti dám brejle na stůl. Počkej, udám s tebe drsoně. Jo. Takhle. Chlapi, teď macháme teď dělat přesně to, co vám řeknu, chlapi. Nohy pryč, teď! Super. Chlapi, pozor, složitější. Chlapi, přední ruce pryč, teď! Stupili bez chyby, to je paráda. Chlapi, pusťte všechno! Jde jako ruce! Teď! Super, jo? Teď hlavně neodcházet, jo? Lidičky, sledujete to? Já teď v podstatě už jedu, jo? Jo? No já vím, no tak úplně večerníček to ještě není, no, jo. Ale to je, ne, to je kvůli tomu, že já se musím tady s chlapama domluvit, jak to bude dál. Tady je to dneska jasný. Tady Jirka vypadá tak drsně, dostane drsný úkol, jo. Tady Kuba vypadá tak inteligentně, jo. Ne, že by Jirka ne, promiň, Jirži, jo. Někomu musím dát technický úkol, jo. Kubo, prosím tě, technický úkol spočívá v tom, že ty skočíš do té nůše a vyndáš tam od co ty pochodně. Jo, spočkej, já ti řeknu! Jaký figel, jestli se hodel, kdy ty to najdeš. Jo. A drsný úkol spočívá v tom, že ty poběžíš někam mezi lidi, tady ta paní někde byla, jo, a seženeš oheň, jo? Jirko, ten úkol je drsný proto, že já tady budu zatím jezdit. Je to tady měkký, hrbatý, tak musíš být hlavně rychlej, prosím tě. Jo, nikoho neprost, tvrdě do nich. Jo? Věcka, netluž, ty většinou boje nemají. Jo? Kubo, ty pochodně, pochodně, ty gelice. No, takže chlapi, hlavně rychle, no jak jde? Tvrdě, tvrdě do nich. Jirko, tvrdě! Paní odešla. Jo, oheň máme, hezky, drsoň. Jo, drsoň vítězí. Jo, máš pauzu. Jo, nemáš pauzu, popožení inteligenta! Ne, tři, podejte. Dneska je mi všechno jedno. Bez pičlíků, takhle jedno mi to není. Ono to pak čáká do první řady, to lidi nemají rádi. Jo. Musíte to zapálit bez ohně, to není moc. Jo, bacha, hoří to! Když jednu o druhý, to je ohně, ohně. Jo, teď mi popočkej. Nevracej ten ohně. Jo. Popatrně, jak jsem dobrý koce. Jo. Dobře, budej. Tak, díky chlapi, na místa. Já tady na místa, Jirko. Tak na místa. Promiň, já jsem to řekl špatně, promiň. Jo, ne, víš co, uděláme takovou zkoušku. Chlapi, stoupněte si tak blízko, jak mě věříte. Jsem zvědavý. Co to je? Odrsoně jsem to čekal, že bude drsnej, ale inteligent. No ne, hoši, ne, nakonec ale přišli, vidíte to. Ne, děkuju vám, že mě věříte tolik, ale uberte tak 3 metry asi. Jo, bacha rybník, jo? Jo, takhle je to dobrý. Lidičky, pozor, konec. Ten bude vypadat tak. Já začnu žonglovat. Vy, publikum, budete ohromeně zírat. Opravdu. Jo, potom žonglovat přestanou. Vy začnete ohromeně tleskat, jo? A chlapi, to je naše chvíle. Kubo, Jirko, až se snou tleskat, já se takhle nějak rozjedu do první řady. Asi od radosti, nebo co? A vy máte, chlapi, dvě možnosti. Když padnu do třetí nebo do čtvrtý řady, tak si nějak nenápadně vytratíte. Jo, to vám půjde, to bude dobrý. Jo? Ale když to dopadne dobře, lidi budou tleskat, tak se chlapi budeme kladět. Dokud budou tleskat, furt se budeme kladět. Tak pozor! Konec je tady. A, jo. A. Jo. Jo. Karváži republiky. Počkejte. Netleskejte. Když teď máte ohromeně zíra. Jo. Až přestanu, tak jste měli začít. Jo. Já jsem teda přestal. Jo. Ale počkejte. To bylo z technických důvodů. Ne, jdeme to ještě jednou.
prosím vás, naposledy. Jo. Zíra, zíra, já vám jich tak řeknu. Jo. Konec! Naposledy. Jo, hezky si. Nelevážené publikum, pro tento okamžik se s váma loučí naše žonglérské trio Pepa. Ne, Pepa nebyl. Kuba! Mám ho, pozor. Kuba! To je... Netleskat, netleskat! Až všichni budem. Kuba, to je ten inteligentní vlevo. Pak se loučí Jirka. To je ten drsnej vpravo. A nakonec lidi se loučí Vojtěch. To je ten drsně inteligentní uprostřed. My vám všem hezké zbytek dne. Hezké zbytek života. Pánem Bohem, dobře, do toho! Se cítím. A chlapi, kladíme se. Děkujem. Kurce kladíme, chlapi. Děkujem. Zatleskejte inteligentovi! Zatleskejte Drsoňovi! Namávejte drsnýmu inteligentovi! Mějte se krásně s Pánem Bohem a nashledanou. A počkat, počkat, já to řeknu, já to řeknu. Prosím vás, chlapi, děkuju vám, já se rozloučím. Děkuju moc. Prosím vás, důležitá zpráva. Dvě důležité, neskákat do řeči. Dvě důležité zprávy. Jo, tady na bubnu jsou dvě sklenice. Jo, do této sklenice nám něco děláme takový průzkum. Jo, nám přispívají ti, co se jim to líbilo. Můžete dát třeba, ne, děti nedávejte, těch máme dost. Jo, něco, něco. Jo, my to pak spočítáme. A do týhle, ne, ale moc velká. Do týhle dávají ty, kterým se to nelíbilo teda. Já si to pohlídám. Jo? A ještě jedna hodně důležitá zpráva, protože dneska toho nebylo ještě úplně dost, tak tady... Nehoří. Jo. Tady na plakátě si přečtěte, bude tady půpa. To znamená, že se bude zase žonglovat. Jo, ale všichni, Kupa říkal, že všichni děti, co tady jsou, dostanou nafukovací balónek. Všechny, říkal Kupa, že všechny dostanou balónek, tak přijďte ve 4, to znamená, tak teď si můžete skočit koupit pivo, jo, hlavně přispějte teda, a pak si běžte koupit to pivo a pak přijďte se. Tak co zlobidla, kolik je hodin? 1000 hodin? Tak to je akorát čas? No jo, 1000, máš pravdu. No ale mě netikaj, tak asi není 1000, asi kecá. Ty kecáš. Přátelé, já nejsem tak hodnej, jako Vojta. Já jsem zlobivej. Já zlobím pořád. Já trošku podvádím. Strašně rád kecám, furt si vymýšlím. Teď taky kecám. Nasadil jsem si housle. Dneska jsou to housle. Ty jsi buben. Tohle jsou housle, já vám na ně zahraju. Tady mám smyčec a druhý smyčec, protože jsem dobrý houslista. Přátelé, kamarádi, ten buben není malej, ten je velký. Když já do toho bouchnu, tak je to rána pěkně velká. A my byste mohli ohluchnout. Jasně. Takže asi víte, co máte dělat, když vidíte velký buben, že? Kdo to ví? Nikdo? Nevíte ho? Já vás na to připravím, že bude ráno jako zděla. Všichni zvedněte ruce. A takhle si zamrskejte prsty. Šikovný. Jestli na každý ruce nechte jenom jeden prst, ty na sebe namíříte. Teď ty prsty se přibližují před váma seminou a vy je strčíte do uší svým kamarádům. Jdeme na to. Ani vy jste se lekla. Taky si tam něco strčte. Každý bude mít bubu, třeba prst, nebo žejkačku, nebo pak párek, to je jedno. Cokoliv si tam dejte.
máte plný ruce, požádejte někoho okolo, on mám to tam rád, někdo strčí. Tak pozor. Hele, mě z toho vždycky bolí hlava, nevím jak vás, ale já do toho dám jenom, kolik je tohle? Tak já do toho dám 3 rány a pak to začne, kdo tady není, vás bůlu vidí prdlaj. Kolik jsme říkali? 3? Máte zaspaný uši? Jakože mě slyšíte, kecáte. Vy jste ještě horší než já. Tak první rána. Už jenom 2. Pozor. Už jenom. Máte pravdu. Pozor, bude poslední, ta bude největší. Pozor, bum, joj. Sakryško. Hele, někoho z toho bolí hlava, mě z toho bolí noha. Já to radši zahodím, nebo bych se bouchl ještě někam jinam. Ale jsem připravený vám ukázat všechno. Mám dobrou náladu, jsou prázdniny, řekněte, co chcete vidět, já to vyndám. Za to? Dobře, balonky, dobře, dobře, všechno. Ukážu všechno. A chcete na začátku vidět něco malého nebo něco velkého? Jasně. Ukážu to největší, co tady mám. Tady to hledat nebudu. Tady! Hele! Největší pytel v Talči! Se směješ, chlapče, ty máš větší pytel, ukáž. Nemá. No doma. No možná není největší, ale, a to jsem si jistý, přátelé, je nejstarší! Čukněte si, jak je starý. Ještě, že sedíš, to by tě posadilo. Já vám teďko ukážu, co já mám v pytliku. Já tomu říkám sluníčka, podívejte na to. Já mám totiž všechny míčky žlutý jako sluníčko. Já jich spoustu dokážu vyhodit do nebe. A když letí dolů, já zase všechny chytím. Tomu se říká žonglování. Schválně, teď mi řekněte, kolik já jich mám vyndat, abyste mi věřili, že jsem šikovný. 3, 5. 8, 10, kolik 12, kolik 20, 100, nekonečno, počkej, nemám nekonečno, tak velký pytel zase nemám, ale mám jich hodně, že to ani sám nespočítám. Víte co, já vyndám a hodím a chytím všechny, nebo co nejvíc, když vy mě pomůžete spočítat, umíte počítat? To jsem zvědavý, do kolika umíte počítat, kam až se dostaneme, jestli je všechny spočítáme, kolik je tohle? Hodím jeden, chytím jeden, hele! Ještě počkat, koukněte, neletí něco? Není tam pták nebo letadlo? Dobrý. Ela, hop! Nesmějte se, hodím vejš. Hop! Nesmějte se, hodím vejš. Hop! Nesmějte se, hodím nejvejš. Koukej. Ela! Hop! To je vejška. Nemám ho v ruce, nekecej. Ne, hele. Ukážu obě. 1, 2. Ne, je nahoře, čekáme, až spadne. My přece čekáme, až... ale že to byla vejška, víte? Ale házet jeden míček umí každej, to je málo, lidi jenom jeden, to je jednoduchý. Jestli umíte počítat, vezmu víc, tak sváně, kolik je 1 plus 1? Jste chytrý, hele, hodím dva, chytím dva. To je jednoduchý, když jsou jenom 2, vezmu víc, jestli umíte víc počítat. Kolik je 2 plus 1? Co prázdnina, vy jste chytrý? Hele, 1 bez problému, 2 bez problému a 3, dávaj pozor. Akce! 3 zcela bez problému. Teď je
velmi důležitý nepustit ty dva přátelé. Hele, já s tím předtím můžu dělat, co chtějí. Podívejte na to třeba kolo Tario, nebo okolo hnízda. Hele, já vám ukážu třeba lešatou osmičku. A nebo podívejte na to magnetický míček. A nebo podívejte na to magnetickou hlavu. Ale pak už jsem se naučil normálně žonglovat a umím házet třeba pod rukou. Hele. Nebo pod nohou. Hele. Nebo za zády. Hele. To jste nemohli vidět, to bylo za zády. Ticho. No dobře. Ale, víte co, třiničky, to je málo. Vy jste říkali, že umíte počítat, že jo? Tak schválně, kolik je tři? Plus jedna. Opravdu jste chytrý. Čtyři ve vzduchu a žádný na zemi. Hele, raz, dva, tři, čtyři. Kamarádi, třeba tomuhle se říká deštník. To když prší. A po dešti, hele, tohle je duha. Ale víte, co je nejtěžší? Všechny čtyři do kolečka dokola. Předvedu. Akce do kolečka dokola. Ha! No dobře, tak takhle, 1, 2, 3, 4. Ale pořád je to málo, umíte ještě víc počítat? Kolik je teda? 4 plus 1. Teda rodiče, musím vám je pochválit, opravdu je máte chytrý. 5, z ruky do ruky, hop, a žádný nespadne, hele. A hop, z ruky do ruky. No dobře, tak každý zvlášť, abyste neřekli, každý zvlášť, já vím. Kamarádi, ale těch způsobů, jak házet pět míčů, je velká spousta, víte co? To bych tady byl dlouho, já to zkusím zrychlit, ukážu něco pěknýho, třeba takhle kaskádu. Hele, a raz, dva, tři, čtyři, to je blbá, to je málo, já vím. Ale hele, pět je taky málo, umíte ještě víc počítat? Cože, umíte jo? Já tomu teda nevěřím, ale zeptám se, kolik je? 5 plus 1. Teda já musím říct, já byl minulý týden v Teplicích, tam je to samý blbec, ale tady jsou chytrý. Raz, dva, tři do jedné ruky. Raz, dva, tři do druhé ruky. To celý pytel, počkej. Tady vezmu 4. Tady vezmu taky hodně. 1, 2, 3, 4 do druhé ruky. Kolik je 4 a 4? V tom případě uvidíte 8 ve vzduchu a žádný na zemi. Ticho! Ticho, klid! Potřebujete soustředit, děcka, ticho! Čemu nerozumíte, držte hubu? Přátelé, pozor, 4 a 4. Je. Cože? Jo, tady. Zlobivý sluníčko. Tak přece jenom, kamarádi, uvidíte všech 8 ve vzduchu a žádný na zemi. Bude to velmi rychlý hop nahoru, hop dolů, kdo mrkne, uvidí prdlajs. Můžu? Pozor, akce! A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve vzduchu a žádný na zemi. Fuj! Bleb. Fuj, ale víte, co se stalo za tohle? Já nemůžu, víte, co se stalo? Já vám to řeknu. Nějaký prase mi hodilo žvejkačku do baťušku. Děcka, víte, vy kam patří vyšvejkaná žvejkačka? Tak když to víte, tak mi to neházejte do pytle. Já rád podvádím, bylo to vidět? No jo, já tady mám sebou pejska, jmenuje se Azor. A ten nepodvádí. A je vycvičený, udělá všechno, co mu řeknu. Chcete ho vidět? Já zavolám, on přiběhne sem. Azore, k noze! Vidíte? Já jsem zapomněl. Noze, už ho vidíte, že jo? Azore, on je tady, Azore, taky. Nesedíte na něm? Podívejte se, každý pozadek, jestli nemáte mýho pejska. Víte, máš Ježka, jo? No to je lepší. Přátelé, ten můj Azor šel asi na procházku, zdržuje nás, ale my na něj čekat nebudeme. Já mám nápad, ale já tady mám ty žížaly. Já si vezmu třeba modrý balón, modrou žížalu a já si udělám novýho pejska, novýho Azora.
a ten bude poslouchat. Ten bude jako kdybych s ním byl na cvičáku. Ten udělá všechno, co mu řeknu. Jestli mi nevěří, tam to klidně můžu ukázat. Dávejte pozor. Azore! Poslouchá a udělá všechno, dívej. Azore! Podívej se na mě! Zabrť otázkem! Azore, zaštěkej! Azore, knoze! Vidíte, jak poslouchá sám o sebe, ne? A umí spoustu dalších věcí, umí třeba dívej, umí. Azore, Azore, lehni! Zůstaň! Vidíte? Ani se nehne. Azore, vyskoč! Tak to ne, kamarádi. Začal zlobit, přestal poslouchat, víte, co já s ním udělám? Já ho dám panu Omáčku a pojď do parku. Houbles. Tak, pane Omáčko! On tam není, aha, to nevadí. Je tady někdo šikovný, kdo by si vzal Azora domů? To musí být někdo kurňa šikovný, kdo umí zbítírat louže a sbírat bobky. Ty jsi šikovná? Ty jsi šikovná? Tak pojď sem. Sedněte si. Kdo stojí, odchází na záchod. Jinak si sedněte. Pojď sem, prosím tě. Já se zeptám. Mám se zeptat, jak se jmenuješ? Amálko, Azor bych chtěl vidět, že jsi opravdu šikovná. Jsi šikovná? Tak ukáž. Že jsi šikovná. Můžeš třeba skákat šipku do vody. Tak to skoč tady. Tady není voda, počkej. Ale já věřím, že jsi šikovná. Ukážeme, hlavně Azorovi ukážeme, že jsi hodně šikovná. Uděláme to takhle. Protože my šikovní vždycky v létě běháme. My šikovní vždycky v létě běháme po louce. A chytáme takový ty barevný ty... Vy to znáte? Tak to bude jednoduchý. Tak chytni si síťku. To nevadí. Já teda nemám motýly, kamarádi, ale mám tady, podívejte. 1, 2, 3, 4, 5 barevných míčků, jako 5 barevných motýlů. Kně stůj, já je tady nechám takhle lítat. Ty si vybereš nějakou barvu, která se ti líbí nejvíc. Řekneš nám ji pěkně nahlas a tu barvu, kterou řekneš, já ti hodím a ty ji takhle chytne. Když chytne 3, tak je šikovná a zaslouží odměnu. Pozor! Znáš všechny barvy? Tak udělej krok dozadu, někdy a stůj. Tak jdeme na to, připravte, já se ještě zeptám, prosím tě, nepleteš ty barvy? Říká, ty se směješ, ty kecáš nebo kecáš? Nekecá? Já nepoznám, když se směješ, kecá nebo nekecá. Tak počkat, já si tě vyzkouším. A nejenom mě, ale všem nám ukáž třeba bílej míček. Nekecej. Cože? Dobře. Tak nám ukáž černý. Nezdržuj, ten tam byl určitě. Dobře. Tak nám všem ukáž žlutý. To je červený. Ona si plete žlutý, červený, viděli jste to? Abyste se neopupinkovali, dělám si srandu. Tak připrav síťku a řekni nám první barvu prvního motýla. Červený motýl se připraví a už letí. Aha. Hele, když řeknu letí, koukej nahoru, jo? Tak ještě jednou. Červený motýl letí. Dobře. Jaký bude druhý motýl? Žlutej motýl už taky letí. Nevadí. Máš 199 možností, tak pozor. Přátelé, jdeme do finále, ještě jednoho. Vyber poslední, třetí barvu. Cože? Já ho najdu, počkej. Jakou říkala barvu? Nemá modrej! Neznáte barvy, prosím vás. První je to modrá. Tak druhý je tohle modrá. A do třetice, prosím vás, je tohle modrá. No, tak vidíte, že nemám. Máte pravdu, hloupý jsem já. Připrav se, ukaž, co umíš. Přátelé, ano. Vy tleskáte, když to máš dělat, že jo? No takhle aspoň 3x. 1, 2, 3. Co myslíte, je šikovná, zaslouží odměnu? Azore, máš novou paničku? Těší se, hele. Přátelé, všem se omlouvám, tobě nejvíc. Asi jste si všimli, není to Azor, podívejte na to, hele, je to Asta. Ale je taky šikovná. A ty se o ní postarej a uklízejte bochy. Ale jak znám Astu, ona si jenom jednou prdne a zmizí.
To bude bez práce. Zatleskejte šikovný holce, prosím pěkně. Děkuju, hezký léto. Přátelé, pozor, kamarádi. A uděláme to takhle, aby to bylo spravedlivý. Víte co? Když šikovná holka dostala odměnu. Kluci! Vaše příležitost. Rytířský meč získá někdo z vás, kdo je odvážný. Ale musí to být někdo, kdo má svaly. Nějaký tvrdák, který se nepočudá, když vidí čerta. Ty jsi tvrdák, já potřebuji jako kamaráde, pojď sem. Ty jsi už odvážný. Uhni. Sedi si, ty máš ještě rok odvahy. Jak se jmenuješ? Tadeáš! Jsi odvážný? Máš svaly? Jsi tvrdák? Tím začneme. U každý váku má aspoň jeden sval. Ha! Nikoho to nebere, ukaž oba dva. Ha! Tadeáši, zahybej s tímhletím, zahybej s tím. A takhle ne. To nevadí, ale svaly má. My dva teďko předvedeme něco velmi nebezpečného. Jseš opravdu tvrdák? Tak než začneme, ještě se přesvědčíme, jestli je Tadeáš opravdu tvrdák, jo? Tadeáši, dej nohy k sobě, ruce podél těla a buď rovný jako pravítko, jako svíčka, ale tvrdý jako kámen. A já si vyzkouším, jestli je opravdu jako socha, jako kámen, tvrdý. Vidíte, jak je tvrdý, jako socha, vidíte, jak je... Jseš taky tak tvrdý na druhou stranu? Ano. Ale pozor, dozadu je to těžší. Vidíte, vůbec se nebojí. Nejtěžší ovšem je to dopředu. Tadeáši, zkus sám. Okay. Jseš moc odvážnej. Stačí. Jako sochu tě nanesu sem na chluku. Můžeš se uvolnit, namacuju, když si svaly, já připravím scénu a hned začneme. Kamarádi, dámy a pánové, chlapci a děvčátka. Kde pak to máme? Tady, už to vidím. Tady já mám trenky po dědovi. No, a fuj, to ještě horší. Nebojte se, já nechci, aby tady až oblíkal to, já vidím, že jsou jetý. A víc nechtějte to vidět vevnitř. Tady Aši, ničeho se neboj, na chvilku si lehni na záda. Nesmíš usnout, jo? A nebo si dřímně, ale nechrápej. Poslední zkouška odvahy. Ha! Ani nemrknu, jdeme na to. Slíbil jsem, že uvidíte něco velmi, velmi nebezpečného, je to tady. Uvidíte? Šmik, šmik! A tímto stále ještě dýchajícím Tadeášem já vrhnu. Držte palce hlavně Tadeášovi. Protože když mě to spadne třeba sem, přijde Tadeáš o pupík. Děcka, víte, na své pupík po narození? Na prd. Zbytečná věc. Horší by to bylo, vejš, tam má oči, chápete? Tady má zase kraťasy, chápete? A boty, chápete? No to chápete. To, co uvidíte, se jmenuje Šmik, šmik a polibek draka. Pozor! Akce! Tadeáši, pozor, já jdu dolů. Tadeáši, pozor, já se blížím. Jsem níž a níž. Kamaráde, teďko, prosím tě, nic nezvedej, nebo o to přijdeš. Tadeáš ani nemrknul. Přitvrdíme, přitvrdíme. Tadeáši, zavři oči. Hle, a zavři je pořádně. Zavři je pořádně, protože já se pokusím o trik, který jsem ještě nikdy nepovedl. Šmik, šmik a dračí pusa, jdeme na to. Raz, dva, tři, akce! Šmik, šmik a dračí pusa! Přátelé, podařilo se! Tady až stává, klaní se a vy samozřejmě plácáte, plácáte! Třikrát, třikrát. Ano, tady až! Co myslíte, je to odvážný kluk, zaslouží odměnu? Máte pravdu. Tadeáši, takhle odvážný jsou snad jenom rytíři na hradech. A to by bylo, aby ty jsi nebyl jeden z nich. Uděláme ti meč a budeš rytířem. Jestli pak víš, co to znamená. Budeš pomáhat slabším a ochraňovat holky. A budeš jezdit na koni. Ale taky můžeš třeba pomáhat mámě s nádobím, všechno se počítá, hle. To jsou body. Potles pro rytíře. Třikrát ti dneskají, třikrát. Tadeáši, utíkej, hezký léto. Přátelé, pozor. Teď předvedu něco drsného. Nebo ne, vypadnu se na to. Přátelé, pozor tedy. Takhle, zeptám se, kamarádi. Máte rádi kouzla? V tom případě předvedu velké kouzlo čáry Máry, uvidíte. A mým asistentem, ten, kdo teďko dostane odměnu, nemůže být jen tak někdo.
Přihlašte se vy šikovný, já si vím. No to je vás moc, se dolů, seděte si. Už to má. Ať se přihlásí jen ten, kdo je šikovný, ale i odvážnej. No to je vás taky moc, ruce dolů, seděte si. Kurďa, potřebuji jenom jednoho, jak to... A už to má. Ať se přihlásí jenom ten, kdo je šikovnej, odvážnej a ještě hodně, ale hodně doma čučí na televizi. To není možný. To opravdu všichni takhle nekecáte? Ty taky koukáš na televizi? Tak pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jak pak se jmenuješ? A koukáš na telku, opravdu nekecáš? To se bude hodit, sedněte si, budem čarovat. Přátelé, Lada kouká na televizi, to se bude hodit, protože já teď řeknu čáry máry. A my z Lady děláme něco z televize. Třeba SpongeBoba. Nebo Homera Simpsona. Ne, neboj. Ale v televizi, kamarádi, je třeba velká hrůza, je televize Barando. Chceš být někdo? Ne, počkej, uděláme. Ano, máte pravdu, něco hezkýho a ten večerníček je pěkný. Uděláme slady večerníčka. Jdeme na to. Čáry? Víš, jak vypadá večerníček? Víte vy, jak vypadá večerníček? Máry? Počka, ale co by měl mít správný večerníček na hlavě? Klobouk? Ne. Špičatou? Lado, máš špičatou čepici? Nemáš? Tak já ti na chviličku půjčím svoji, než jej ztratíš, jo? Pozor. Přátelé, pozor, jdeme na to. Čáry? Počkat, záru neviděj. Aby viděli všichni, posadím si tě na rameno, jak seš těžká. Co na to svině, udělám to jinak. Hele, Lado, takhle se rozkroč, jo? Jo, udělej takhle mostík. Já se rozeběhnu, naberu rychlost, tady už budu jako vítr, přiběhnu odsuď a tady tě Lado naberu. Akce! Vidíte, jak se rychluju? Jsem jako vítr, vlasy mi vlajou, hele. A teď to přijde, raz, dva, tři a... Jo, vejs. Au. Já to vezmu bez toho rozběhu, pojď sem takhle ještě jednou, udělej ten mostík. A jdeme na to teda. Tři, dva, jedna a už tam sedí. Přátelé, pozor, Lada nám roste. A už je velká holka, už ji vidíte i vzadu. Pozor, tedy začneme čarovat. Představte si, že je večer, 6:45 a v bedně tedy v televizi začíná. Nejdřív jde večerníček do schodu. Hele. Šikovná holka. Potom večerníček padá dolů. Odvážná holka. Tak jede večerníček v autě. Jede i na koni, hele. Ale jestli znáte večerníčka dobře, tak víte, že na konci jede na... Ano, a to my tady máme. Můžete nám to odstartovat? 3, 2, 1 a je to tady. Večerníček zamává, určitě někdo zatleská. Já tam nevidím, mává. Mává, jo. A na konci se večerníček klaní. Já tam nevidím, klaní se? Nevadí, já ti pomůžu. Tady tleskali. A tady tleskali. A co myslíte? Zasloužíte šikovná holka odměnu? Já si to taky myslím, takže odměna? Ne, no, já myslím. Na zkoušku nic nedáš. Já ti udělám něco z televize. Já ti udělám zvíře z televize, sedněte si. Který vy taky dobře znáte. Je to zvíře, kamarádi, který bydlí v klobouku kouzelníka Pokustona. Ano, králík. A víte, jak se bude jmenovat tenhle? Ne. Prosím vás, v tom klobouku je Bob, ten ráno vstane a bez snídáně jde do práce, jo? To je přece blbec, jo? Pak je tam Bobek, už to taky všechno trvá. No a pak je v klobouku ještě Bobeček. Ten ještě nevylez a ten pracovat nebude, to je on. Ten je tvůj. Hezký léto. Zatleskejte šikovný hoce. Nezapomeň třikrát. Tak, utíkej.
No ale přátelé, kamarádi, byla by ostuda, když už tady to kolo mám, že bych vám předvedl, jak potom budu jezdit a já na to budu i žonglovat a vy jako diváci můžete vybrat, jestli budu házet víčky anebo nože. To je bouška. Dobře, ale v tom případě potřebuji někoho, kdo má sílu, kdo mě podá. Mám vybráno, sedněte si. Bárte, máš sílu? Zkus to. Sílu máš. Nebuď blbej, běž nám ode mě, jo? Tak, dobře. Nějaký drátek. Pozor tedy, pozor. Raz, dva, tři. Asistent připraven. Bartoloměji, když se mi to podaří, něco tě naučím. Se nám sem hrde nějaká jiná frekvence. Pozor! Akce! Tak já už jedu. A Bartoloměji, pojď sem, ke mně blíž a dej mi do každé ruky jeden. Jo, do ruky, prosím tě, jo. Do ruky. Bartoloměji, do ruky. Dobře, pozor! Do ruky. Pozor! Bartoloměji, pojď blíž. Dej mi nůž do ruky. Dej mi ho do ty prázdný, ty vole, rychle. Jo, promiň, já nemám. Bartoloměji, teď mi toho startuješ. To jsem nestihnul. Ještě jednou pomůžeme Bartolomějovi. Tři. A je to tady, přátelé, prostě velký potles pro mého asistenta, jmenuje se Bartoloměj. Dobrý. A já jsem slíbil, že tě něco naučím, co já tě naučím. Velmi rychle tě naučím tohle. Já tě naučím balanc a rovnováha. Udržím tě, teda naučím tě udržet takovýhle nůž třeba. Třeba tady. Nic na tom není, zakloď hlavu. Já si najdu důlek, tam já taky věci. Bartolomě, ty nemáš důlek. Nemá důlek! Nevadí, nakloň hlavu, uděláme si novej. Přátelé, já teď pořeknu raz, dva, tři. Tak ten už pustím. Ten už nespadne. Hele. Raz. Dva. To někdy dělal? Aha. Začátečník. Tři. Nůž na čele nepadá, vydrží to klidně hodinu. No, dneska tolik času nemám, nemáš pravdu. Přátelé, kamarádi. Co myslíte, zaslouží odměnu? Bartoloměji, chceš blbý balónek nebo něco extra? On seš rozumnej, dobře. Tak, ale za tu odvahu, kamarády, i tobě udělám meč. Protože s těma mečema si byl hodně blízko a nebál si se. Loužička po tobě nezůstala. To je jasný důkaz, že jsi se ničeho nebál. I ty, prosím tě, pomáhaj holkám a ochraňuj všechny slabší, jo? Velký potes pro Bartíka, Bartoloměji, ano, ano. Až vyrostete, to bude lepší. Kamarádi, a než se rozloučíme, zeptám se, je tady někdo, kdo ještě nemá balonek? Já jsem to tušil. Tak víte co? Já mám balonky pro všechny děti, které jsou hodný, ale zároveň umějí trošku zlobit. Umíte trošku zlobit? A to tomu teda moc nevěřím. A zároveň poděkuju všem dospělým, že se jim líbil žongler a clown. Líbil se trošku, přátelé? To jsem rád. Tak kdo chce balónek, kamarádi, zahrajeme si, počkat, zahrajeme si takovou staročeskou hru, jo? Jmenuje se to Fronta, jo? Takže hrajeme. Ano, ano.